Projekt na sportovně rekreační areál byl schválen 16. října roku 2013. Přesně za rok a den, tedy 17. října 2014, byl areál předán do užívání. Pane řediteli, určitě to příjemný pocit, když tento sportovně rekreační areál je součástí školního dvora. Tak mám z toho velikou radost, že se nám to konečně podařilo. Pane řediteli, mohou tento sportovně rekreační areál využívat pouze žáci vaší školy nebo bude postupně určen i sportovní veřejnosti? Tak v podstatě součástí nebo podmínkou získání té dotace bylo, že na tom hřišti bude moc vlastně hřiště nebo ten sportovní areál bude moc využívat veřejnost. Tento rok, teda do toho konce roku 2014, protože je tady v podstatě zasazená tráva, my to budeme používat velice málo škola, ještě musíme vypracovat provozní řád a poněvadž příští týden by měla začít stavba tady šaten při tom hřišti a sociálního zařízení, tak do konce toho roku 2014 to nebude veřejnost používat. V podstatě my skončíme asi teď měsíci říjnu a potom z jara už to bude přístupné veřejnosti, protože ty šatny a sociální zařízení, které budou součástí hřiště, tak by měly být ukončeny v konci února. Od nápadu k jeho vlastní realizaci je náročná cesta na získání finančních prostředků. Tak já si myslím, že ta nebyla to jenom škola nebo má osoba, co jsme se snažili získat v podstatě na to hřiště dotace, protože priorita byla mít ekonomické zázemí a dostat peníze, protože Vracov jako město by to nemohlo ze svého rozpočtu realizovat. S výstavbou vícoučilového hřiště na školním dvoře jsem informoval veřejnost ve vracovském zpravodaji. Vrátím se do minulosti, a to 50 let nazpět do roku 1964, kdy tehdejší ředitel školy Zdeněk Hlavsa starší začal budovat na školním dvoře hřiště. Jednou v neděli odpoledne mě vzal do školy na školní dvůr, za námi přišel pan Pres, který dělal na geodezii v Kyjově. Přijel s kárkou, kde mě různé nářadí. Vydělal třínožku, nasadil nivelační přístroj, tátovi a mě dal jakési tyče a začal nás prohánět po školním dvoře, pořád něco zapisoval a táta zatloukal nějaké kolíky. Za několik týdnů se začalo budovat školní hřiště pod taktovkou pánů učitelů Vašíčka, Vlkojana, Kupše a Frištáka za vydatné pomoci žáků hlavně z 8. a 9. tříd. Škola měla velkou podporu od svého zřizovatele obce, tehdy Národního výboru. Pamatuji si, jak pan Gastnárek jako předseda Národního výboru vozil na hřišti količka s pískem. To byla minulost. Nyní se hřiště dělalo úplně jinak. Zřizovatel zadal vypracovat projekt, na který dostal dotaci, provedlo se výběrové řízení a vítězná firma, která v tomto řízení byla vybrána, stavbu realizovala. Výstavba hřiště byla úplně jiná v minulosti, jak nyní, ale jedno měla společné, a to je velmi dobrá spolupráce školy se zřizovatelem. Jménem vedení školy, za učitele, ale i za žáky, chci poděkovat těm, kteří se o realizaci tohoto projektu zasloužili. A to panu starostovi Jaromíru Repíkovi za jeho podporu a velké úsilí, jak při získání dotace, tak v měsíci červenci, kdy se nám projekt zasekl. Radním a zastupitelům, že dali projektu zelenou, zvláště děkuji panu doktorovi Petru Kojišovi, který mě radil a spolupracuje se školou na dalších dvou projektech, které jsou před dokončením. Tajemnici paní inženýrce Miroslavě Brhelové, která celý projekt zadministrovala. Vyřídila veškerou potřebnou dokumentaci od přiznání projektu přes přípravu výběrového řízení až do závěrečného předání stavby. To obnáší spolupráci hlavně se stavebním úřadem, projektovým manažerem, školou, starostou, projektantem a podobně. Děkuji panu inženýru Petru Loprajzovi, který dělal stavební dozor a strávil 3 měsíce na školním dvoře, poslední měsíc tam byl i 2x denně. Samozřejmě děkuji paní Šťastné, která prováděla veškeré zápisy z kontrolních dnů a rozesílala je na patřičná místa.
Děkuji osobám, které veřejnost ve Vrbcově nezná, a to projektovému manažeru Petru Navrátilovi, projektantu panu Durdovi a konečně majiteli firmy stavby Krajča SRO panu Krajčovi, který stavbu realizoval. Nebyl to jedinec, kdo tento projekt zrealizoval, ale byl to tým pracovitých a šikovných lidí a já jim za tuto práci děkuji. Žákům přeji, aby se jim na hřiště dobře cvičilo a sportovalo, aby byli úspěšní ve sportu alespoň tak, jak jsou nyní. Příští týden se u nás ve škole začnou stavět čatny a sociální zařízení. Tuto stavbu dotuje město ze svého rozpočtu. Předpokládaná cena je 2 miliony 500 tisíc korun. Předpokládaný termín ukončení stavby je 15. únor 2015. Nyní probíhá výběrové řízení na projekt vegetační úpravy školní zahrady. Termín ukončení je konec května 2015. Celková dotace je 1 560 000 z operačního programu životního prostředí dotace pro krajinu a přírodu. Věřím, že se nám to společným úsilím vedení školy a novému zastupitelstvu města všechno podaří. A město Vrbcov bude mít nejkrásnější školní dvůr a zahradu na okrese.